Kudy? Já nevím, kudy se ti chce. Hele. No, to je tady všude pěkně hnusný. Pěkně hnusný. No, tak všude dostaneš, jo. No, tady všude ne. dostaneš, tady dostaneš, tady dostaneš. To záleží, co dostaneš. Pecky. Jo, pecky, já to že nějaký penízky. Nejdřív budeme se držet davu. No, tak dá svěde tam tudy, dobře. Dav jde tam tudy. A já vás tímto milým medvědám velice vítám u dalšího vodka. Jsem tu s dalším šílencem na vodku. Tak to Resistance. Ahoj, ahoj. Tak, výborně, umí pozdravit. Jistě, že. Jistě, že. A můžete vidět, tady to bude celkem zajímavý. Co tady, hele, to je 34, to bych mohl... Ne, dostanem tady. Asi jo, co vysoký... Když tady zvykneš, budeš zajíždět, bych se ti neplet. Ale když jsem ho trefil, zajíždím. Teď vyjedu, já? Je tam T-34, to bys mohl relativně postřelit, ale střílejí pod pancířů, já jsem... Zajel, death spot. T-29 by mohla... Oh, oh. Tam je zadu něco bylo. Zleva, zleva, no, něco. No. A jo, to bychom mohli za šutrákem. Hele, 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 hele. Hele jo. Ale tam nevidím. No a taky ne, on je zatím. Ten malý hajzlik, ty, abych tě ho tady. A on tam už někdo chcípnul tady, si myslím. Ne. Jo, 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 je tam ještě něco, T-34. A T-29. Já na ní vidím, já na ní vidím, a nevím kam ji mám. Jo, jo, jo. Oh, pěkně. Ale pojď, jsi tam seš, kde seš? Jsem za tebou, že jo? Tak jsi tam měl jet, dokud bylo možnost. Tady já teď se ti pletu do prde. Dostal jí? Ne, dink. Po kom jsi střílel? No po tý, to po kom ty? Jo, tak já mám lagy. Způsobené. Oh, něco mě dinga. Jo, jsem jí taky dostal. Light. No. Max jmenuje. Tak teď ty zkus zepředu neprostřelím, to už jsem nějak zjistil. On tam někde je ten ještě jeden, ještě tam je jeden a já nevím, on někam zajel, šmejt. Tam si dáme love, a ten loot by mohl vyjet. Já se asi schovám do toho love. A čekám, až vyjde ten lucík tamhle, hele. On provokuje. No jo, počkáme ještě, on se třeba ukáže. Zatím to je takový docela vyrovnaný. No je problém dát T-34, kterou já. Nedávám, prostě ani za boha. Právě vystřelilo, takže můžeš. Jo, zkusíme ji hitnout. A mě to mě dostalo. Teď se mi to dezenovalo, samozřejmě Artina. Jo, včera se mi stala taková... Elmax. Dink? Se, a odkud ty ve? 29. To šlo někam jinam úplně. A je tam Elmax, tak já jdu za Elmaxem. Já jdu za tebou. Jdeme na ně. Něco mě bere zleva. Jo, to je ta T29, on už jí. A on mi zničí před nosem. Myslím, to je zrovna nejlepší způsob a zkusíme je obět. Nějaký artiny? Ne. Jako ISku tu trojku zkusit nahitovat zezadu, ale on tam bude dřív šmejt, a on jich tam je víc, koukám. Pantera, toho bychom měli prostřelit. Co? Zezadu jo? No a to ATčko bude problém, hele. Ale to můžeš tak střílet do té kabinky, ale teď já bychom vím, měli, já vím, kam. Víš? Ale já to ATčko zrovna nemusím, no. No, ono má dobrý rychlej kanón. Já se někam zajedem. Když tak zůstane v pozadí, kdybych náhodou chcíp. Hele, jde sem ta. Tak budeme jí vázat. Ví o nás. To je špatný, zepředu nemám šanci, ty vole, nebo... No. Možná. Já bych chtěl...
No já tebe seru, když mi jde jeden. Au, no to je výborný, nevím odkud. Tedečko. Dink. No je po mně, to bylo jasný. Ale dostal jí ode mě. Jo, viděl jsem. 423. No mov, to je těžký mov, tyhle. Kam pak si mu střílel, měl si mu střílet do pásu, aha, tam je to ATčko, no. No. To je takový nevyrovnaný souboj, tohle to proti IS, se prostě nemám šanci, tyhle. To se snažil mu sklopit ten, pan Cíz dolů, na jeci. Já jsem viděl. No nehadí, no. Looking me. No to víme, že tě lokuje. Ale jako, co máme s tím ISkem dělat my, vole. Jako, jestli ten sráč ještě střílí tím, hele, už na něj jede tady. Zab ho. Výborně. Výborně. Tě musím naklikat, kde seš. Dink. Zajímavý, já jsem dingnul antečko a to jsem střílel toho hnusního poklopu. Je to možný, že nemáš na to prostě penetraci. Ale on tohle, on ten Elmak ho, LCčko ho objede. Dívej. Volá mu nějak Berena. Jo, guma, jestli má goldy. Hele, vyhráli jsme. Jsme to kepli? No asi jo. Zrovna když se otáčelo. Tia. No tia, to vůbec se mi to nelíbí. 2500 v plusu. Já teda nic moc. Tak zase s ISkem. No já jsem chcípnul. Ne, máš nějakou šestku? Pojď mi nějakou šestku, ne? Jo, jistě. Tak třeba to je jedna heavy. Tak jo. Já si beru svojí tu. A jdem. Je, yeah, ty jsi vzal zpětku, viď? No, to je tak, jedno. To tě vytáhnu to? KSK, no, KS3. No. To bude rychlý s náma. To bude zábavní docela. No jak pro koho teda? Jo to AMX AC48 je asi dost velký, co? Ale, hnusnej Francouz. Ne, fuj Frantík. Ale jedno, hele, já pojedu asi spotting tady, nebo zkusím s davem a zkusím třeba někoho chytit z boku nebo zadu, že bych ho mohl tady s tím šťouchátkem obecným, co mám, prostřelit. Tak hodně šťastný. No kam, že ty než se někam doplazíš, tak chcípnej, si se obávám. Hele, náhodou mě to jede. Jo. To jede, 35. Mega rychlost. Hejte mi velký centuriane, šup, šup. A jedu na spot, na flagu. To je 34-2, ten je pěkný, ten čínský, to se mi strašně líbí, tyhle. Ten Číňan. Tak. Já se jenom bojím, že dostanu IKáčko. No tak jestli potkáš IS-3, tak asi jo, no. A zkusit to můžeš, hele, tak třeba se ti podaří, hele, tam je něco už je, lav. No, ten taky není špatný. Já se tady budu, že toho sučka, nenápadně. Ojojoj, já zdívám. To není dobrý. No lidi, do mě šťuchej ty kretén jeden. Sotva jsme ho škrábli. Kam větřík mizí, jej ty šunko. Hajzlové po mě jdou, tyjo, nevěděj. Cože? On mi sundal pás tím, že do mě narazil a já jemu to samý. A zase mu 450. Taky dobrý. To jo, docela. Víš, tyve. Co já tady mám se tím dělat, tyve? Ty vole, Black Prince. Black Prince? No, já ho přestřelil. Jo, tak ten je papírovej docela, Black Prince. Nezdá se mi. Mně se zdá, že jo, že proti... No, proti tobě možná i jo, ale... Ne, proti těm už... Churchillům. No, 69. Ale to je 40. Ty vole, no, se nestej. No. Tak jsem si nastakoval trošku damage.
Kávečko. Bebečku, dostal si. Od věcí kávecí bere čau, čau. To už jenom po tobě, hele. To To je si ty. 69, to je 40 a low a KV na S. Já vím, že jdou po mně. Dostaneš a bum. A to je jasný, že jo, nemám šanci proti ním. On má 6x lepší kanón. Vlastně špatný matchmaking tohle to zase. To celý den. A tady to. To já si stěžuju pořád na tohleto a permanentně, že teď to předělování je takový dosti omezený. Tak nějakou jinou pětku máš nebo něco? Mám ještě Churchill a KV1. Tak jo, tak jsem nějakou pětku, já si vezmu sučko zase. Se oblíbené. A jedem, ven. Ven, ven. Ven, ven. Uvidíme. No skvělý. Jasně, zase, tyhle. Do čeho tam látíš? Do židličky. Oh. Židlička se ti nelíbí? Ne. Nebo co, tak, co pak ti udělala? Blbě se na mě podívala. Oh. Takže jedem dolů, jdu za tebou. Hm. Přemýšlím, kam se pojedu zašít. Jaký kapu asi se zašiju. A pojedu hore haj, možná. Protože tam tady bude dobrá bitva. A tečko by mělo jet taky, si myslím, nahoru. Hmm. Doufám, že to ta 34 nepůjde dolů, ale. Co to ne, no. To bychom celkem... No, někdo tam nahoru musí jít, že jo? No to je jasný. Se napřed tohleto. Ale pomůžu vytlačit. To vůbec má nějaký smysl, ale asi jo. Koho? No to ATčko. Aha, už ji dostal. Ha. ATčko? Nebo ne, ne, to PZ-ko, tady koukou PZ-ko. Čo? O, kamaráde, prohraješ s tím Stuartem. Ne, ty vole, on mi ho musí zničit! No jdem pomoct tomu Cromwellovi. Takže ty to tady... Takhle. Cík je šikula. Ty páč tam je. No pojeď. A jo, já neprostřelím to. Do věže, že jo. No jo, ale ty máš aspoň někoho proti sobě. Zatímco já se tady plazím. A je po mně, to bylo úplně jasný. Zase, KV1 S-ko, ale kdybych tam seděl já, tak ty vole ho nepenetruju a všechno se odrazí, samozřejmě. To je úplně standard tohleto, mám takový štěstí. Hmm. Pokom. Mám tak asi jet na kap, ne? Však jedu, ale... Hele, tamhle máš toho vzadu, nevidíš ho? Toho vzadu. To M4A1, M4, vidíš jí, jak jde? Jo, jen mu dej, sráčovi. No a stůj! Ne! Tady už nic není. Tamhle, ne. Všechno to je asi... Ne, bacha, PZ-ko tamhle vzadu. By mě neměl. Ale tady. Měl. Ty vole, tady nevidím, protože ten debilní plot. Daň, daň, daň. A šestí má. A schoval se. Můžu ho donutit na kap a donuť ho. No jinak bych nedo... Bacha, tam je kávečko. Tyjo, na barák se schovat tamhle. Však uháním. Jenže tamhle zase ten panzer. Ajajaj. To vypadá bledě se mnou. A on dostal s tím tím. Pomoc tomu, zkus to kávečko, to bys měl prostřelit. Ne, do poklopu, ne. Do poklopu mu střílej. Vepředu do poklopu, takový malý poklupek tam má. No já vím kam, ale on je otečený hezky. Šikovný. Není čelem. Prostě no. Bacha, tam je KV1 S-ko na tebe. Těch tomu. Ten panzer už je zničený? Jo jo, to PZ-ko ho zabilo. Skvěle. Teď si vystavuji zadek. No já to vím, ale když vedu... Ty jsi moc velký, no. hele, vidíš ho, vidíš? Ne, nemizí na... Aha. Aha. Tamhle, jo, jak pancer tamhle je. No, jsi mrtvej, no.
Zkus aspoň hitnout tohoto kávečku, ať máš nějaký hit, tak nic. Tak nic. Jak moc rychle přebylo ten panter. Co to bylo vůbec? No. Tak asi na ISO zpátky. Asi ano. Nebo máš furt KV1S? To už dávno nemám, to už odešlo do věčných lovišť. Takový hezký tank. Hezké, ale potřeboval jsem peníze. No konečně, pořádný matchmaking. Tam mimo bejko ještě nějaký hody. Hody do prvady. Dejte vodku. Ne, jak to bylo? O to jedno. Dejte, jak myslí na chlast. Tak jo, pěkně blbá mapa. Kam se kempnu? Obytáme nahoru. Počkáme si, kam pojede zbytek. Já nevím, já si počkám ke konci hry, tam se rozjedu pak asi. Tak počkám, víte, až něco umře, až to bude blíž a naspotovaný, tak potom půjdu. No, je to lepší, jo. Ty jo. Ještě bych se našel tady do keříčku zatím, když půjde nějakej sebevrach, že bych ho spražil. Máme Stewie jeden náš. Stewie. To je hezký jméno, Stewie. Mám sedmička, nevím kam se tak rozjeli chlapci. Máme ten malý hajzlík. Ale pan Cromwell, tak tam ale musel odpročit se. Jo, to někdo brzbí barák. Není moc chytrý Churchill od nás. No teď zastav, ty chytrolína. Ale kempování není asi nejlepší věc momentálně, takže... Vidím, ale... Komet. Ale kávečko vidím. Kávečko, to mě nejvíc... Ten komet není dobrý, a ten dostává docela dobře. Tak, to by mám. Krása. Oh, Hellcat, to je špatný, jak vidím Hellcata, rychle pryč. Pryč bude Hellcata. Ošklivej tank, do. No hlavně rychlej, on má strašně, nemá moc velkou, no penetraci moc, nemá ani moc velký poškození, ale ty vole, hlavně má rychlý nabíjení, ale teď chcípne, hejzo. Tak, zabili ho výborně, to pro nás vypadá docela pěkně. Tak na chvilkem vyšplhám. Ty vole, ošklivá Artina. Fuj, tady byl na ní. Jsme chlapali schod a kopec. A uháním za tebou. Máme. Se jdu schovat sem, abych na mě nebylo vidět. Ale mám pána z KV1S. AFK? Nebo online? No, čekuje to. Pěkný domíč. Link do mě. Ačku se na uhlu na pásy takhle. No ty vole, o mě... Já věděl, proč jsem se pohnul kvůli ty Artině. A teď jsem udělal hovadinu, teď jsem tady na ráně jak svině. Tak, tady mám další kill. Co to kávečko, necháme jim ho nebo jim to mám vzít? Zab ho! Jasně. Ale fofrem, já jsem tady na ráně u Artiny, ale vůbec se mi to... Jehele. Téčko, já ho minul. AMX. No, ty vole, škoda. Ty vole, něco mě bere. No Artina tady určitě někde je, ale... Pojď potom AMXku. Jo. Jen tady je na ránu docela, no to tě ideálně, jde spot. Vidíš to, Dink vedle mě, to letělo. Já hle, já půjdu naspotovat. Asi. Artina, tady prostě po mě lítá, tam někde, já nevím, jestli... Já jdu na tu hnusnou Artinu, už mě štve.
Od začátku jde po mně. Ale. Můžeš po ní? Nemůžu. Tak nemá dítě, tak asi jí zničím. Zapí, vole, vůbec mě neptej, zapí. Jistě, pane. Snažím, ale poletat toho pána. Mám ho? Pěkně ty. No, ten chcípnu, to je ten náš. Ty už máš 3 kilo, jo? Jo. Kde to bereš? A. Tam jak jedeš, tak tam někdo je. No, za mnou je VKčko za zadkem, mám úplně. Lol. Aha, šmejde, ještě jsem se pohnul. Něco mě bere ze zadku. No, ze zadku tě nebere, to je Artina nějaká. Artina, ne, a ještě jedno TDčko tady je někde schovaný. A VKčko, VKčko paní. Jo, SUčko tam je, vidíš to? No. Je tam hezky, sebo ty, co? Jsem byl na 350 demíče. Jo, no, hotovo. Krása. Ale ještě pořádná hra. Souhlasím. Krása, měli dávno mě, takhle, byl jsem pěkně naránět. Ale vyšlo to. Jo, no. Oh, už mám milion. CG. Děkuji. Tak čím teď? Zase s IS nebo něco jiného? No, mě to je v celku jedno. Asi nemáš nějakou dvojku, viď? Mám. Tak dvojku, tak já, jo? Já provětrám. Ukáž dvojku. Tak tohle je jenom for fun, viď, tady ta. No, vždyť já taky to mám. Pro zábavu. Já spíš jedu, naspotuju. A umřeš. Ne, většinou ne, právě že. Co tam máš, kulomet na tom aspoň? Jo, ale přibíjí to 30 sekund. No tak. Ale zas máš těch, ne? Zas máš 5 výstřelů na jednu, nebo? 8. 8 dokonce. No nevím. Hodně prostě, no. Jo, jsme tady, takže jdeme kempovat. A já mám, mám taky kulomet, člověče, jsem si jistý u tohohle. Tady se napřed spotuje. No tady já mám kempovací místečko jedno. No. Jo, teď ho všichni uvidějí. Ale tady kempuje hodně lidí tamhle. V tom kozíčku. Jo. Tady se otevře jezdil s VT7. To jo no. Lol AT1. To musí být ale hnusný tank. Fuj, to je hnusný. Co, ale ten francouzský je hnusný, tenhle ten. No britský, ale. Jo, tady to, no, to vypadá jak nějaká krabice. Uhni, tady to je moje místa. Tomu někdo vzal demíč. Nějaký chytrák, lol. Aha, moje místo, vole, táhni si jinam. Já si myslím, že pojedeš ovnitř, dolů. No jedu dolů. Já jedu dolů, jede mi to 60. CG. Taky taky rychle jsem mrtvej. Tak, na spot. Jeden, to by bylo. Mám to je 25. Ne, tak mám dělo klasický. Juchu. Tak, teďka si dáme kill. Teda pokud sklopím dělo. Jak to, že ho můžu... Pál! Ježiši. Půlku jsem dingnul. Zábava. Já si asi dojdu pro pití. No, tobě to lítá. Do hajzlu. Ale bum, bum, bum. Škoda. A dýknul jsem ho. Ty, já jsem se nastakoval 87 damage. 8, 7, 8, 9. Jo! Dodělávačka, lol! Jsem nikomu vyžrál teďka. Vadí, mám kill, jsem spokojený. Reportuju toho panzera. Proč? Poškožování spojenců. Já už to vidím, tak to dáme taky stížnost. To je hlupák, vole. To
Když jednou jsem dělal nebo dobře, taky jsem to dělal, ale jiný způsob. Kámoš mě naštval, že do mě střelil, tak jsem jel a vytratil jsem ho do vody. Zasmáli jsme se, no. Čes. Všichni ho hitujou, je naši. Má za to. Jufuf. Jo, dobře mu dali tam tomu zadu. Není, ta se teď pohnu. Ruka pink, normálně a ferovku. Tě trošku vyženeme. Ty máš ale hnusný tank. Vyženeme je pěkně ven. Se to trošku pohlo. Špatný, ale. O, těch tam je, ty vole. Ty jo, mám hlad. Co bude k večer, že nevíš? Já nevím. Hranolky si dám. Poslední jak letěla úplně někam. A Jo. jo, to je šťouchátko tohleto. Dobrý, dostali ho. Tak zkus někoho zabít, že do někoho najedeš. A už po někdo jde. Nevím, odkud teda, ale... Tady bude... No, tady ta 28, T18 nás zasvěcuje, pěkně. Je v pohybu, což je jeho chyba. Aha, je po mně, kde ho neprostřelíme tím kulometem. Ne, problém. To, že byl kulomet, jo. No i to mám kulomet, no, byl takovej s zásobníkem, ale má se ještě malou penetraci. Ale on je rychle, já jsem si ho, já ani nevím, jsem si ho vůbec, proč jsem si ho kupoval. Asi prostě, nebo jestli to je základ. Vůbec u těch nízkých týrů, nevím, musel bych se... Mi to jasný. Jo, čiže to je základ z toho minulého a tady nemám tady bohužel lepší. No, tak do budoucna dáme, jo, že jdeme Tak zase na jako, výjezd, co? no, já jsem pro. Jako, celkem už chci další jesko. Jest trojku, nebo co to tam je? Já bych to chtěl. Já bych třeba chtěl desítku. Ty jo. Nějaký ten premiák na penízky a na kredity a hezky. Jo, pěkný. A nějakou tu nějaký ten taky prémiový na cvičení posádky a byl bych spokojený. Ty hele, už jsem ti říkal o té desíce, jak má kámoš, co Ne, jsme no. dělali. No tak s kámošem jsme potkali jednoho týpka. No. A nás zajímalo, jestli, když do něj najedem, jestli jedničkami nebo dvojkami, jestli nás to zabilo. Jestli nás to teda zabije. Jo, A. zabilo. No prostě jsme to do něj napálili a bum. Oba dva, hnedka. Jo, jako zabilo vás to, jo. No, jenomže jsme do něj najeli. No, to je jasný. Máte papírák. Ježiš, tady ta debilní mapa s prominutím. Taky já musím zrovna. No, počkáme si, kam se rozjede zbytek. No, vlastně polovička z nich se srazí. Standardní. Já bych šel asi doprava, ale zas. No, já pojedu zatím protem tamhle. No to 25. Tady Tiger. E25, tak to by to mohla ustřílet, možná uvidíme. No, tak já jedu doprava. Taky doprava na druhou stranu. Když M6, Tiger P, AT8, jo, tam se mi chce. To spíš, kdo tam bude proti tobě. Ty oni mají víc ISek, to není fér. Co tady tak mapu teda jezdím strašně málo, vůbec ji neznám, ale vůbec. Vůbec nevím, kam se mám postavit. Mě to do ní hodí, ty z těch 20 bitev mě to do ní hodí jednou, jo, takže... To je zajímavý. Zajímavý. Je, yeah. Čumím na mapu, mám jsem spadl do vody.
Ale... Začíná něco dít. Hlavně Aha. tam vadí teda. Teda jich, nejich tam zrovna málo. Já zkusím odstřelovat ten prostředek. Tak já zkusím tu T20 e po ní. A pohnu se radši. Dělej, nabíjej. Agregace, dělej, dělej, dělej. Jo! Ty psal to kill mě i damage, což je pozitivní. Ty jsi tam chudáci najeli, ale ty jo, do toho našeho palebního kroužku, pak mu tam jede. Ty, já jsem zatím ještě ani jednoho nepotkal. Ty vole, já mu dal detrakt. Komu? Ale ty kam u KVSku, se tady schovám do toho. Aha. On se opravil. No, teď poraž ten stroj, aby ho nás všichni věděli. Tupče. Why not? Tak možná mám kill. No, prosím, prosím, prosím. Ne. Já jsem dingnul. KV1 esko. To není fair. No. KV1 esko umře. Tam nahoře je ten. Ale pojď pro tom prostředku, tam to je 29 i ISko. My už tam blížíme. To je hajzlík. Já vystřelím a on zajede dozadu. To pokud mám jít po tom ISku nebo po ISku? No. To je dobře, že o mě neví. To je výhoda. No, krásný damage. 405. No kam pak jedeš? Ale mám free kill, ale... Útečnost. Tak, no dorazí. Tyjo, zautočte ho. Zničte to jesko. Teď hra po tý... Ale no. Čarši. A my tam chtěl zabít toho Helkata, tam zadu ještě někdo je, ale vám, že potom Helkatu vyjede to ATčko, je tady KV1Sko. Moc dáme tomu chudákovi. Ten mu nic neudělal, ano. Ty jo, to není fér. A vždycky nastřelím a někdo mi ho vezme. Jsou zlí lidi tohleto. Au. Linguje mě někdo, někdo tam je. A to dáme. Ten Elmax to hraje výborně, ten hráč. Ten fakt dobře naspotoval, dobře to zahrál. Se mu musí nechat. Uhu, mám kill. CG. Konečně. Tak my ještě ulovíme ty dvě TDčka. To je zdá se, my to nebo vždycky vyhrajeme s tím ISkem pomalu. Ty, a kam se střílí tomuhle? Ale ATčko naproti, A on už to ARLko zabije. Doufám, že se šel schovat. Domů pomoct. Já, bože. A? Zas mi utíká kill, to není fair. Ale no tak, můj kill. Můj. To jdu taky na spot. Tyjo. Na... Já už asi střelím. Ale to je... to znám. To je fakt smůle, já vždycky mám zaměřeno, ale ono to prostě přelítne. To nechápu. No to je posádka, no, tak celý trénuje posádku, je to znát. Ty, ale já mám je... 96%, víš, posádku. Takhle, tak už to, jsem... Tohle už je smůla. Tak to jo, no, ale občas se daří, občas ne, no. 17 000 plus. Kiasa. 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 Profesionální kiasa. Jaja. No je, tak pojď nějakou šestku, jestli máš. Jo, to KV1S. Tak vem KV1S a jdem. Si ho nechal. Si vezmu T4485. A jdu se opět zase nechat v pohodě zabít. Free kill, větřík. Kdo chce free kill? No, zapte si větříka. A zase tak špatný není. KV1 je z party, koukám. Kjasa. Ty ho máš ve fullu? Jo, ne asi.
No, já se ptám. Když jsem si s tím kupoval KV2. Aha. Tak jo, tak já jdu tam nahoru k tomu. Ke klášteru. Nebo si to je hrát, nebo zámek. Výbuch. Bůh ví. A jdem. Hen, hen, hen. Hen, hen. Oh. A Matilda to má chudák docela blbý. A koukám, že v jejich týmu je víc skill. Podle módu tady vidím, že jsou na tom maličko líp než u nás je to samej. Hello? Koukám. Podle módu, tak uvidíme, třeba překvapíme. Jo no, KV na S není full, jedno má jenom hlavu. Fakt jo. Jediný ve fullu jsem tady asi já s KVčkem. Kavernéskou. No ale tam jako, tam se dej bacha, oni tam budou zadu kempovat a čekat. No mě to je jasný. Já se nějak inteligentně postavím. No já jsem se chtěl postavit takhle semhle, že? Oni tady o co se dá moc dobře i. Snipit. Ten se tady dá tu pěkně střílet, já jsem tudy tuhle minule střílel docela pěkně. Tudle minulé to je jako kdy? Hodně dávno. Jasný. Teď je potřeba nějaký co to naspotuje tam vzadu. VKčko dole. Není to moc dobrý, jestli je takhle což. To ne, no. To je SUVčko by tady mohlo vyjet, asi No na to. a jede na vás to VKčko. No tak ten skončil, že? No, on nepojede asi, on moc dobře ví. A Ty. zadu, to je 34 zadu. Co toto bylo? No já minul, no tak to je smůla. To je normální. Počkej, já tam jedu prostě spotting, protože... Za postaveném? No fakt, že on je Na šestý zadkem. mě. No byl zadkem, člověče. Ale... To nevadí, umřu, ale zkusím vám je trošku naspotit. Já se za něj schovám. A když mě pomůžete. Aj, vedle. Toho nevidím, no to jsem teda a jedu. Jo! Větřík se topí, větřík se topí. Všichni to jsou tupci a neumí se trefit, takže to je pozitivní. Že mě umě zase všechno Aha, jenže zase ty předítává. vole, ten můj tank je shit. A já se A utopím jinak, vole. Jeď! jsme si hráli na ponorku, jo? Asi jo, no, ale ty vole, přitom jsem měl ven. Nevadí, no. Mám kill, jsem spokojený. S tím tankem. Ale prohrajem to, jo, evidentně. Taky to tak vím. Já jsem, to už je vidět podle toho, jak ten mod rozhodí ty hráče, tak... Jak tam jsou aspoň zelený, tak je to špatný. Tak aspoň, že ten, no ty vole, my jsme jediný, kde máme kill. Jo, až je to SU stovka, no, a jinak jako... No jasně, sunej ten strom. Kam chybí spotter, no, já jsem měl spíše, no, líbí, já jsem měl možná nekempovat a je tam rovnou. No. Nevím, no, a nebo zůstat za ním schovaný, možná by to bylo lepší, kdyby mě asi dostali. Myslím si, že už to je jedno. Myslím, že to je asi celku jasná věc. Jo. Že bych to tady projel? Ale kávečko. Nevím, nevím, no, tamhle máš toho typáče. Zkus ho. Zkusím. Doměřit ho a... Ale on jede pryč, ten je zlej. A hodně ošklivej. No, a jede spot. Jeď, zkus si dozadu té 34. No, ani nevidím, no, můžu Oni tam jsou, zkusit. on půjde ta, vidíš, ta už jde napřed. Takže to koupí jako první. Vidíš? Ne, já se radši zaměřím na tu KV na S-ko.
To je nějaká artina, není. Jo, za kámen pěkně. No dobrý, už je máte. Bacha, vidíš? To tečko. No ono zabije náraz, nezabije ty vole, ono mu zůstalo. Jo, to byl ho. Dink! No tak to ne. Kam si střílel ty vole? Banzaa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 
Nejde, trhnuté je po něm. No jste poslední dva. Myslím si, že to nemá mít dlouhé trvání a umřete. A i kdyby ne, tak oni půjdou po kapu. Nepůjdou, nemáme tady. Vy útočíte, už, my útočíme, už to vidím. Pit, už to kolem vás lítá. To je ještě dobrý, že to je zní kolem 4 a ding. Jo, ding, teď. No, když je to prostě jasný, že jo. Ale lepší samý otázka, kdo mě naspotoval? Nikdo, oni tě vidějí ty tedečka. To jsou tak dobrý? Mají větší dohled. Nevím kam jedeš, měl se přes most zkusit tam, zkusit hitnout to jedno aspoň. Teď už jsi vlastně prakticky mrtvej, že jo? A nebo se můžeš utopit, jestli chceš. Radši se utopí, ty vole. Je to tam. Ne, Matilda mě zabila. Ty skočil do vody. To minus 4000. No tak já taky asi budu minusu, se obávám. Ale já jsem v plusu dokonce, čoče 2000. Samozřejmě to je střední tank, takže ten asi stojí míň. Až by byli lagy, že mi to nechce psát. Tak to je vážný. Ale mně se teda nesekáš. Tak asi počítač maličko. Tak jo, takže zase jdeme na to jeso. Souhlas. Je zatím docela úspěšný a jdem. Hen, vole hen. Pěkný. To by šlo. To je ono. Jo. Vidíme. Aml, bederko, typáč nějaký, vekáčko. Black Prince, ten je docela koukám, ten má dokonce nějaký ocenění. Jakože, že je pozor, že nebezpečný, tak uvidíme ten hráč. Jo, to ukazuje. A já jdu na své oblíbené místo kempovat, tamhle nahoru. Allah. Jsem strašný kemper, ten tady na této straně, hleď. Co ti ani nedivím. Hele, tady jsem dostal IKáčko. Tady vole, občas se vyplatí to třeba rašnout, jo, ale nevím no, někteří to tam jedou okolo baráku. Jsi jako já. Jdu hore, haj. Ten Jupanter vypadá zajímavě. Víď? Mě zajímavé, kam se šine ten Elmak, vole. To LCčko, nechám, proč nejde na to. Oh. Na spot. A uvidíme, který dopadnem. No, to bylo ELC, jo takhle, AMX, ELC, AMX, já už to vidím, už mlčím. No, teď tam porazí buku stromu, idiot. Taky skvělá práce. Si počkáme pěkně, až něco nasvítí. No, to víme, že tam je nebezpečí. Tak jo, už se vydal. Tam nikdo není? Není. Jdeme ještě o jednu víc. Já mám nějak špinavou klávesnici. No tak když na ní jíš, uděláš jiný z prostý věci. Hele. No jo, a je to venku. A je to venku. Ale nepozná si to, je celá bílá. No, a je to venku. No ale to je od tebe bílá, kamaráde, takže... No, hele, komet.
rychleme. Ty vole, on to dinklo. Já jsem zbytečně vystřelil, teď mi tady jde leopard, tam už o mě vědějí samozřejmě. To je smůla. No to je debilita z mý strany, vole. Aspoň to M-ko tamhle. Ty to není možný, jak jsem ho mohl jenom... Tak jo, utěk. Normálně já ho jenom detraknu. To není moc dobrý, no. No to je špatný, vole. No, teď tam budou samozřejmě vysírat. To vím, že pomoc, vole, co já s tím mám dělat? No, to je ono, no. A mě ty vole, jak mě může... To mě úplně vždycky úplně dožírá, že ty vole... Vyšší týr tě prostě vidí, no, to je ty nic, jo, ty vole. Nebo vyšší týr, já nevím, jak mě... Jo, oni mě, já už mě proč mě vidějí. Kill. Oni tady jdem pryč odsuč, no. Tady to je ztracený. To jsem podělal tím, že jsem netrefil toho. Je mi to jasný. Ale vedem 3-0. No. Jak ve fotbale pomalu. Ano, vidím tam lékáčko, pokud mi nezajede. 3-1, svoj table. Ty vole, normálně, no to je ono, no, jsem nasvícený, že jo. Jsem vidět prostě, to je problém, jiná se nasvěcujou. SU mě zasáhlo. Jo, mě se nechce. Mně taky ne, no, já se tady nasvěcuju pěkně. Jo, mě zakupcem. Helka se jde pro smrt. Dáš jo? No, prakticky si myslím, že ano, jel si pro smrt. No, mě právě, že nás osvětlují, no, že ty ve... Dělej s tím něco. Jsem prosral, já jsem tam netrefil toho kometa za včasu. No, teď se mi jde leopard nahoru. Jo, naspotujte ho. Teď se tam někdo hituje. Je po něm, což je pozitivní. Ty vole, odkuď? Jak mě ty vole můžou zabít zase? Ty vole. Mg, ty vole, odkuď mě mohli zabít, ty vole, to mě řekni. Jak mě můžou takhle nasvítit, když jsem úplně... On je tam, já jsem tady, jak mě může vidět prostě, jak mě může nasvítit, to jsem nedokázal pochopit ještě teďka, ty vole. Hej, co to je za blbá? Nevím. Ale teď jsem to teda pěkně prolamil. Bože, ten... To bude mít na dlouho teda ban. No, já ho nemůžu najít. Jsi si sám. Moje, já ho vidím, tady je notisek. Jeden další. Dink. Tak je tam spam. No ale já mu nemůžu dát stíznost. Tak to je špatný. O, tak tohle nevypadá moc dobře pro nás. Ne, to jsem tam projebal já. To bylo to linknutí a že jsem neprostřelil toho, kdybych je prostřelil, bylo by to něčím jiným úplně. Měli by vysahnáno. Se jo, ale... Takže teďka já opět budu v krásném minusu. Tak to je skvělo, jasný. Ale ISO tam jede. Moc rychlý na dádu. To je jedno už. Tyjo, stůj! Aha, ty vole, ha, mrt na pár, jde před sebe. Smůla, tohle je fakt smůla. Ne, tady to asi nám nepovedlo. No ale já to uhraju, neboj se. Snad. Ty jo, kde sám dolů. Vodu tady VKčko, tak potom jdu. Zab ho.
Jo. Já se jenom bojím toho Black Prince. A ten je v pohodě, ale je to podle toho označení, je to dobrý hráč podle módu, podle statistik. No. Link, ale už po tobě šije. Ty vole. To zase letělo někam do EE. Artina. To je další problém, ta Artina, ty vole. Víte, kdyby se ten typáč, co tam vydal, zkusili zabít, ne, ty vole? Čerči, jo, ten je v pohodě, toho musíš úplně v pohodě. Ale nemáš nás běchat do městci, no, jo, výborně. Tamhle je Artina, hele. Nemůžu na ní. Sráč, jak je rychlej ten haml. Huml. Ale rychlej, parka, no samozřejmě teď se otočí a bude po vás střílet, že jo? Co já zajedu? No, to se s ním očekám, už tam, jo, ty páč. Pryč, no, je po něm. Ty jo, to nechápu. To nechápe, musíš na toho humla jeďte, ty vole. Nebo aspoň by ten jak pancer, jo, nebo někdo, protože ten tyka vás má přímo na ráně, hele, vsadíš se. Že už teďka doměřuje. To je dost možný, jo. Není možný, to je jistý, vole, tam někde bude zašitej. Já se bojím, že to dostaneš od toho, jak Black Prince to dostaneš. On měl si jet, vole. Teď o tobě ví. Vidíš? No. No, tak ty vole. Dívej, prásk, humlo. Humlo, halo. Mně plně jasný. Vidíš to, ty co ti to říkáš, že dostaneš od toho humla. Že tam ten sráče, že se ten jak pancer tam taky kempuje, vole, nebo už chcípnul? Ne, kempuje furt, hajzl nusna. Ne, on umřel, asi. Kdo? No ten náš jeden, co tady byl, on umřel. No dobrý, teď ho uklíčíte. Mi zjebal motor. Jo. Ty zmrdé, vole, jdu na blind. No, jsi mrtvej. Když ti říkal, že ti ten hamlo dostane. Ta dost. Ale je po něm, naštěstí, no, už bylo ně. No, vytečný výstřel. Blind. Vidíš, bys tam zůstal po tobě. No jasný, tam byl. Ty jsi měl zkusit propálit tomu kostelu, okolo toho kostela. A je brý, aspoň jsme vyhráli, tak aspoň nebylo tolik mínusů. Jo no. A mi to jelo 9 km v hodině. No, tak poškozenej. Výborně, aspoň jsem mínusu, to mě teda těší. Co jo no, 50% 2. Vezmem něco menšího, ne? Můžem. Já si vezmu tu T34. Šestka. Šestka. No nevím. Smůla věčná. A je to středňák, takže... Teď nás to hodí k sedmičkám. Sedmičkám počítám. A jde to no, jde to sedmičky. No. SU 14.1. To je sovětský, ne? No, to je sovětský. Všichni sůčka jsou sovětský. Tak to je pro mě docela novinka. Fakt? Ono mi je docela jedno, odkud to je. Když je to proti mně, tak to chci zabít, viď? tak to chceme každý. To je úplně jasná, no. Já pálím do města. Jo, taky půjdu do města. A mám větší šanci. S tím přetňákem. Hen. Ta A20 je docela vtipná. To je jezdící mrtvola. A20? To je scout. Tak je hnusnej teda. Já jsem ho měl, není špatný, on je rychlej, docela vratnej, ale... Ale chudák chcípe, no. Ty jo, já úplně obdivu ty lidi, kteří dokážou lehký tank mít na desítce. Jo. To musí být těžký docela.
Cčko koukám. Tak nic, vystřel do tmy. Blind. Tak, štěstí mi nepřálo. Dobrá, okolo budov. Kam jsem ho na kostel, protože... Na moment vyjedou. Areálko. Jak se pohneme asi tady. Jo, je tady ISko, no tak. Bomba. A tak se to tam užij s ISkem. Já dinkno, haha. Já myslím, že jsem to, tyhle. Jo, já mu vzal, on mě dingnul. Jo, tak je. Já zkusím ho. Můžu zkusit, bych ho překvapil, víš? Tak teď jsem udělal fakt blbost, ale to jsem byl nějaký lag. Taky. Chytám nějaký lagy. No, ping je špatný. Pane kapitáne. Jo, jo. Au, chcípnu. Rychle pryč. Něco mě hitovalo, nevím co. Asi to jesko. No ale tak to by mě, tak to by mě zabil, ne? A střílelo to moc rychle. Jo, to mě tady radši objel, ale kam, tyhle? To jo, takový ten hustý pocit, když že víš, že to ISko má nejspíš stejný dělo, jako máš ty. No, on má určitě lepší. No. Ne. Jako já mizím z města, semhle, takhle. Ale bylo by hezký, kdybych ho sem dal. O, určitě. Nějaký moc velký ticho, tyhle. ISko na tému nasvítil. Za barákem do prčic. Kde je to areo, jako to tady bylo? Ty já na to kašlu, mám 42 životů. No. Kde je ten náš komet, tyhle, zašitej? Já se pokusím to ISko v oběd, ale myslím si, že jsem mrtvej. Moje halka tohle. Ale nebudu ještě k tomu. Pak je ten halkat. Ten mrtvej halkat. Mrtvej halkat, dobrý halkat. Žiješ? Jo. Zkus se přežít, já zkusím. Já padni. Tajně oběd. Shit up, ty vole, že tady je tygr, vole, a toho já neprostřelím. Ne, sráč jeden, ty vole, sráč, nic jiného než sráč, ty vole, to měl štěstí, ježišmarej ho. Ale hitnul jsem ho, no. Tomu prostě neujedu, tomuhle. Tak nic, tak jsme prohráli, to už asi chlapci nedáte, no komet tady pěkně avkuje. Nebo spíš kempuje. No. Úplně na výborném místě, kde je úplně platný s tím kometem. S tím rychlopálným dělem, dobrá. Tak jo, tak asi zpátky ISko, ne? Asi jo. Tak jo. IS je nejlepší. Co? Dáme si ISko. Chup, načítej. Jo, hezký. O, kafíčko je docela dobrý dole. Chudák. Pětka. Ty pětky to mají těžké, ne? Oni to jsou skauti, asi si myslím. Tohle to, že to taky táhá nahoru. Ale celkem zajímavý, že nám to loglo takovouhle mapu na tenhle způsob.
tak. Taký to je strany. Jsem čekal, že tu bude zas flaga tady někde. Tady někde flaga, že by byla. No, oni to teďka přidělali. Tak jo, kam pojedeme? Bot tým. Bot tým. Jo, no. Podle tím kafičkem a ten to pálí. To je ono. Tak ten podle modu, tak měl být nejlepší z nás. Podle statistik, tak. Pěkný spot. Pěkný, já někam se tady mám zašít, tíhle. Se obávám, že tam je už jeden Cromwell. Ten se zničil sám. A já jsem promarnil šanci. Vajbotý. Já právě mám lagy. Ale něco tě bere. Já jsem mrtvý asi už. Do prdele se zase nemůžu do prdele dostat. Moc jsem udělal totiž totální hovadinu, ale jo. Já jsem úplně fakt poslední dobou tupej. Úplně ale tupej. Já vědu do toho největšího, kde jich je nejvíc, jo. Prakticky jsem zase jen z boje a jsem úplně tady k ničemu. No, tady jsem mrtvý, takže demence z mojí strany. To je jasná demence, prostě už. No, no, už. Špatný. Už hold nejsi typ na hry. Ale takhlečky. Dlouho jsem to nehrál zase. To se sákne, viď. No, doufejme, no, stejně jak to vypadá špatně s náma. Nemusím zrovna tuhle. Já jsem teda nepochopil, proč tím kofíčkem tam tak jen věl. Ding, pane. Tak nevím, tak. Když to byl asi jenom spotter, či co? No jo, tak stačilo bys tam zajel jenom na ten šutrák a čekal, že jo, spotoval je. To asi jo, ale... Debil. Jo. Oni obsadili docela pěkný místa, máme nahoře, koukám. Já nevím, pokud mám jít. Hoří! Aplaus. Tam je KV 13 zadu. Nebo KV 3, pardon. Myslíš, že po mně může? No nevím. Řekněme, že ne. Tam vidíš to, no tak ty jsi prozradil, ale mohl by se dostat. Jo, dobře ty. No, já jsem vůbec měl jít dopředu, já jsem měl počkat, až se nějak schrotíme společně, jsem fakt idiot, tyjo. Zatím teda arty není nic moc z jejich strany, jsem čekal, že mají tam tři arty, že začnou trošku víc. Tam je KV3, tě bere. Díky. Vypadá, že to je asi už špatný. Něco ze zádu mě zase. No, je to nějaký TDčko. No, jako jsi jasný, že jo. Tamhle, VKčko naproti tobě. No, ale tak... Já jsem říct, že už jsi teda mrtvej, vole, tak aspoň někoho. Taky, ale... To máš. No, budeš mě aspoň nastřílí, no. 2500 damage. No, tak výborně, já druhou hru mám 0. Vlastně ne, jo, vlastně ne, tam s tím jsem dal, no tak to bylo rychlý. Tak, co teď? Tak si dáme ještě, já nevím, nějaký TDčko. Nějakou pětku máme? Máme pětku. Tak tam pětku jedem. Jo, vezmu tohle. Se hejvinu. No jo, no. Výborně. Tady ta mapa není špatná. No ano. Ten, kde se plní dostane na kopec, tak většinou to má potom pod kontrolou. Tudel mapu? No, tak ty kopce jsou vždycky nejlepší místečka, že jo.
No. Jistě, že? Před, tak kudy? Na jedu směr kopec. Já jedu zase s davem. Výborně. Ruky pěkný. Nesežel si mikrofon. Mám nápad, že se zašiju tady. Ani jsem toho se nezašíval. Halka to dělá úplně stejně jako já, no. Tady je rychlejší hajzlik jeden. Ale je zajímavý, že ten Hellcat mě rozbil i v ISku, no. No, on má rychlý dělo, hajzlik jeden. Strašně rychlý dělo. Kam jsme jenom hromadně, jak všechny DDčka naše. Pumpovat. Jo, na prceně zadu ty idioté. Mě něco napadlo, ale. No, napadlo to kozíčko, mě napadlo ještě. Cože, bych šel po té artině? Asi to můžeš. Teď by to chtěl nějakého bytního beránka, aby... Hele, tamhle. Panzer. Ty vole, jeden na nás. Ha! Ještě že tak, ty vole, ještě jsem... Jau. To se mi vůbec nelíbí. To bylo šestka. Dva. Střelec opět v akci. Tyjo, ta T1 Heavy je úplně úžasný tank. Jo. No. Jsem chtěla většina lidí mi řekla, že to vezmu něco jiného. Já zkusím rozbít ten barák. Jsem mrtvej. Přesně vím odkud. Ano, se zhorá, že jo? A zase po mně, ty vole. Proč jdou všichni po mně, ty vole? Co jsem komu udělal? Nedal si dárek, Santoj? Asi ne. Jak já jsem mohl dingnout Stuarta? Taky nechápu, jak můžu dingnout Stuarta. Já tě mám. Schovanej. To není. Vždycky když si někoho svýho kamera, no teď konečně. Dink. No zajížděj. To proč to letí tak někam do EE? To já vím. Já. To je 40 zdravítka. No takže páně to asi vyhraje mi, pokud to nepodělej. Mě zajímalo, odkud mě zabili, tyhle. To je škoda, že tady neukážou... Pozici, že jo, odkud tě zabil, no. Většinou to v těch onlineovkách, nebo online, většinou to v těch FPS hrách bývá, víc? Hele, bacha, jde nahoru. Ty jo. Ty vole, to je muška, ty vole, ty říš, že to hůř než já, ty vole, koukám. Tak k tomu nejsem sám, tak je to dobrý. Jo, výborně, tak aspoň, že to zabil, šmejda. Tam je nahoře, bacha, no, dobře ti naložil. No, přestřelil. Fakt není možný už. Nevadí, asi bych říkal na kap. Taky. To už je vyhraný na kap. I když... Tam nahoře je to vejka... Odkud ho berej to pazecko? No, ale z kopce to brali, no jasně. A ještě... Co by mohli ukazovat, jak letí ta střela a jak tě zničila? Je takhle. Je ta poslední. Tam jenom, že jsou, no to byli ty, co mě zabili asi. Pomsta. Pomstí mě. Teďka já to řeknu blíž. Na někoho.
No, jděte k sobě pěkně, blbci, ať vás mají líp na mužce, tak. Zhyň za větříka, tak. Juhu. No, ať větřík má kill, větřík je prostě macha. Jo, vítězství, výborně. No, tam si že dneska to asi všecko. Že asi už máme hodinový limit vyčerpaný. Já ti děkuji za hru. No, nápadně. No a vy neváhejte, jukněte na naše videa, popřípadně na náš Facebook, na náš Twitter, na naše super stránky a určitě se za náma přijďte na herní portál gameteam.cz na server Tekkit. Mějte se pěkně a čau medvědi. Ahoj, ahoj. Vždy byl tvůj sen, že se z tebe stane tankista a budeš řídit tank? Teď máš možnost. Najdi se, čekej a registruj se do hry World of Tanks. Všechny informace, včetně linku pro registraci a stažení klienta, nalezneš v popisku videa.